Bolavky! Dobby a Boyle, přišli jste si pro Dagmarku? Pomoc, lásko! Ano! Ah, milostný trojogelník! Zlobivá kočička! Jurko, sejmi! Čekej! Ty vole, co máš s Dašou? Já? Nic. Nekecej, ty s ní chrápeš. Chceš to řešit teď? Ty vole, máme před svatbou. Ty vole, byli jsme opilí. Tak što, lásky? Vraťte mi prachy a je vaše. Jurku vám je rád rozpůli. Však hej. Pomoc! Jak jsi na tom? Mám poslední. Já taky. Na tři?